Čau, tady dneska jsem Ale a dneska zase zahrajeme Eggfast a dneska zkusíme vyhrát, takže nebudu obkecat, můžeme začít. Jsme tady. Teďka zkusíme jít co nejrychleji doprostřed. Tak, jsme tady jenom 3, aha. A já jsem asi... Jo, jsem červený. Tak. Koupíme si nějaké bloky. Ještě. Tak dobrý. Tak už jsme skoro tady. Necháme ho. My se budeme tady pro tyhle diamanty. Tak, 7 diamantů. Ať si klidně vezme tam ty, ale já tady mám další pro své. Tak, jdu uprostřed. Ještě by nějaké goldy by tady mohly být, ale nevím co. A tady jsou uprostřed. Goldy jsou třeba. Aha. Až to. Utíkám. Nedostane. Dostane. Potřebuji rychle domů. Vezmu si blok. A domů. Ale tady, dobré. Ale vedle mě hned. Počkej. Ještě jsme vystrašili. Tak mám už uniformovaná. Jdem tam. Rychle. Potřeba 8 diamantů aspoň, aby jsme si vylepšili meč. Jeden, dobré. Ještě doprostřed. To je to hodně. 5 máme. Další tady jsou ještě další diamanty. Jaký vezmeme? Máme jich 9, ne 10. Ještě bych vzal tyhle diamanty, už bych pomalu šel. Protože on tenhle, teďka ten červený nebo modrý, nevím jaký to je. Ale úplně po mně jde. Prostě opatrně. Běžím. Radši se schovám tady teďka. Protože nevím, odkud on může přijít. Radši jdu. Tam je, já ho vidím, tam je. On šel tam, vidíte? Počkej, myslíte, že tady nechal? Jo, nechal tady jeden. Jdu, běžím. Už to kašlu. A běžím. Tak, dali jsme tam nějakou ochranu. A jdeme dělat. Tak, máme dobré věci. Tak, vylepšili jsme si gold. Teď. Koupíme si tady. Já si mohu vzít netheriteový spíš. Sakra. Goldy ne. Jsou tady kejky. Jdeme tady. A potřebuji se obránit než někdo z toho. Tak vylepšíme to ironama. Kolik to jsou tady? 5 diamondů, tak to vezmeme. Už to vstáváme. Tak. Tak. Máme nějaké bloky. Trošku se to nějak obráníme tady. Počkej. Začnu tady zjistit, že to je tady. Ještě tady dám takhle
placenu nějak bloky. Tak. A udělal bych... Dějte, koupil jsem si tuhle věc. Menu. Až tady někdo půjde, tak na něj může šlapnout. Tak. A to spadne ten most. To bylo dobré. Kouknu se, kolik to stojí další. To stojí 15, myslím. Jo, 15. Počkej, tak to si rychle vytěžíme. Tady. To je taky 15, ale diamantů. Tak to zarušíme taky. Celkem se nám daří. Všichni furt tady držíme. Najím se. Co bych se tady ještě mohl koupit? Ještě nějaké ty... regeneraci. Tady takhle stáme. Tak, koupíme si krumpač. A dám bych tady více zelenin. Protože tady chceme mít obraněné. Tady dáme více výměn. Já bych třeba minul ještě tady takhle. Už ty, když půjdeš, tak on možná do toho šlapne. Taká pastička. Teďka to stojí 15 diamantů, tak to nechci. Tady 20 diamantů. OK. Tak má více diamantů. Vylepšíme si toto. A toto. Já jsem si mohl zakoupit 6 pil, jsem blbec. Toto už nepotřebujeme. Tak. Tady braníme. Co tady můžeme ještě koupit? Otravu. Svížnost. Koupíme si to svížnost. Ať můžeme rychle utéct. Jestli to tak je. Tak. No, ještě tady dokoupíme. Když tak ať tady takhle což půjde, tak šlapnu na tu minu. Sebral jsem nějaký to. A co tady ještě můžu udělat? Vylepšil bych postel. Balíka se nám máme hodně. Nebo jako železa, bych chtěl říct. Yes. A teďka se jdu dělat celý železný chestplate, nebo... No, nějak tak. Tak a ti. Toto. A toto. Tak, teďka jsme obraní, úplně není. Že jsme obraněni. Ale nevím si, že to... Ještě když na to šlapneme, tak se nic nestane. Tak to jo. Ale my chceme tady tak moc. Skopeme to, ano. A dáme tady hejbely. Všude tady dáme tak moc hejbel. Tak, zakryjeme to. Tak. Ještě bych koupil nějaké ty miny a dal bych je tady, protože my, když na ně šlapneme, tak se nic nestane. Ale když na to šlapne on, já jsem si koupil Bedr, obsidian. 10 goldů. Teď nebo počkej, já se ho koupím, fakt, to je dobré. Podívejte, když to nám dám, tu postel, tak on si tam potom dostane. To počkat. Tady dám obsidian. A dám ještě tady obsidian. Tak, koupíme si ještě tady mini. Tak, dáme tady ještě minu. A dáme možná tady minu. Tak dám, protože on, když půjde a vy chcete to vytěžit, tak potom dostane. Takže tady máme zaminované. Zatím ještě... Hej, možná, že jsme šli tady turma. Teleportili jsme se tam Enderpearlou. Mám geniální nápad.
Gdzie ten? Zalany. Nie to co jam. Potrzebuję do pedlu. Ender pedlu. O, nie bloku. Dobra to. Ja tam pójdę, teleportnę sam z Ender pedlu, zniszczy mu to postol. Pożubli się. Au! On chce na siebie strzelić. Aha! To się jestem kukt. Gdzie? On jest tam. On jest zielony mu. Ale nie zielony jeszcze żyje. I to one tam takie. Ten na bonidy. Te swinie. Gdzie te? Ona se o mnie neví. Ona se o mě neví. Ona se o mě neví. Je to tady. Je tu. Ty o mě. Já budu bojovat. Já jsem vzal. Ne, já jsem umřel sice. Nevyšlo mi to. Sakra. Ale ona se na mě půjde. Ten zelený je dobrý mega. Ten se jen tak nenechá. Ale já nevím, jestli na ně půjde. On útočí. Ne, oni se tam učí, oni tam bojují spolu. Tak to já ne. Ne, on zelený umřel. Takže už půjde jenom na mě. A já už nevím, jak se mám uchránit. Sakra. Tak to počkejte. Tak máme miny. Máme hodně min. To nemůže přežít. Sakra, kamaráde, se to udělal tak dobré. Tak mám tady všude miny. Ale měl bys tady dostat vůbec. Ale když se tady dostat, tak dostane odbuchnutou. Sakra! Tak to by se tak měli pokus. To jsme mohli ho zabít. Co tady jsou ještě za dobré věci? Je to stranička? Počkejte. Svěžnost. Otravení. Bych koupil. Abych ho otravil strašně rychle. Tak to jo. To kupuju. Koupím si a je okamžitě ozdravení. Je tu. Je tu. Kde? Budu bovat. Já se schovám, já se schovám. Kašlu. Ne! On mě zničil! To nemá cenu! Dělej! Uteču! Dělej. Se dotkryla, jsem mrtvej.
Dělej! Jo! Já to přežil. Já to přežil. Já to přežil. Dostal. Oh, tak diamantů tady je. Já se potřebuji dostat. Ne, on tady nemá most. On tady nemá most, ten zelený. Tak to je vkačenc. Tak to je cooked. Já už nic nemůžu. Já mám taky diamantů. Co mám dělat? Co mám dělat? To mě útočí. Dělej! Jež! Ne! No tak já si myslím, že pro dnešní video by tohle stačilo. Málo jsme vyhráli, jenom fakt málo. Ale prostě on měl lepší meč, takže jsme nemohli nic. Já jsem úplně zapomněl na to, že tady je ten meč, takže jestli chcete další video, kde to vyhráme teďka. Tak dávajte odběr a like a já se s vámi loučím a čau!